Moravská Ostrava, Plynárny. Příští zastávka Křižíkova. Muglinovská, Křižíkova, Důl. Vážení cestující, tento spoj dále pokračuje na konečnou zastávku Přívoz Hlučínská. Dear passengers, this tram is not going to the main station. Muglinovská. Příští zastávka Sad Boženy Němcové. Sad Boženy Němcové. Příští zastávka Důl Odra. Důl Odra. Příští zastávka Přívoz Hlučínská.
Přívoz Hlučínská. Konečná zastávka. Vystupte prosím. Last stop. Please exit this vehicle.